začneme na kulturě na rychlost, to je ta motopera deska, tady přišroubovaná na československou stěnu. Což představuje 100 metrů. Druhou disciplínou je PIS na oblině, což je v atletice dálka. Třetí disciplína křivé zivy, jedna z nich, druhá výš, což symbolizuje kouš v atletice. Číslo 4 malé lišty, význam malých lišta. Přešahy na malých lištách. Což je skok vysoký, ano. Je časový, ne? Takže začne domácí závodník Kuba Lička, Nestor, závodní lezení, sportovní lezení z Ostravy. Zahájí tuto disciplínu. Dupej Kuba! No záhlas, že jsi připraven a já třeba jedna na třeba Kuba! Kuba! Hej, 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 asi druhý pokus. Kuba to měl ukázat, jak si to dělá. Právě. A dáme dál mu druhý pokus ještě. Určitě. Na to. Na konci startovního pole ještě. Kuba měl malou piva. Pochopil jsem se závodím. Takže Indra Armán. Tak pojď na to, pojď. Takže tady slovenský reprezentant Štefan Bedrár, Stigy Bedrár, který náš podlezené, vysvětší lezec slovenský. Hej, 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 pojď, pojď, hej. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Štěpán drží svůj rekord, celou celý štěpí. Ja. Počkej. Víte, že je to takový kapsy spor na hlavu. Kuba! Jedem!
Ktorá je toho? Takže pripraven pre nás od ministra svieta pán Ondra. Taký jeho najlepší čas 7,8 sekundy. 3, 2, 1, 3. A poď na to. No, čas byl rekordní, ale měřený manuálně. Jo, tak ještě, že to bylo dvakrát měřeno, 8,3. Jsem tady na obrovině, jak šel 93. Jenom já bych chtěl říct, že pro Kukovič každou polemu mě by Martin chytil, jo? Jasný. Tak teď Martin. A ne, já dám ho před měho prostě. Vypadá zvědná pod ně? 2, 1, 3. Tak dáme 6,8. To je rekord této disciplíny. Štěpán. Štěpán. Dobrý. Kuba si to schválně nechal asi. Vyvíjel ten nejlepší čas. Dalej Kuba. Vyžeňme teď nahoru. Jdem. 3, 2, 1, teď. Pozor, to jsou nám všimlá, že? Aby jsou opravdu významci, ví, co dělají. Takže první disciplína za náma. Rekord drží.